Zkrátky mysli, co je to Fundamental Attribution Error? Fundamental Attribution Error, neboli základní atribuční chyba, je jev, kdy lidé mají tendenci přeceňovat vliv vnitřních faktorů, jako jsou osobnostní rysy, na chování druhých lidí, zatímco podceňují vliv vnějších faktorů, jako jsou situace nebo okolnosti. To znamená, že když někdo udělá chybu nebo se chová neobvykle, často to přisuzujeme jeho osobním vlastnostem místo toho, abychom zohlednili kontext, ve kterém se nachází. Zkrátky mysli, Fundamental Attribution Error, příklad. Představme si situaci, kdy Petr přijde pozdě na důležitou schůzku. Jeho kolegové ihned usoudí, že je nezodpovědný a nedochvilný. Nezohlední však skutečnost, že mohl mít dopravní nehodu nebo že se staral o nemocného člena rodiny. Tímto způsobem se základní atribuční chyba projevuje v našem každodenním životě, kdy rychle odsoudíme chování druhých, aniž bychom zohlednili jejich okolnosti. Zkrátky mysli, Fundamental Attribution Error, jak vzniká. Fundamental Attribution Error vzniká díky několika psychologickým mechanismům. Prvním je tendence lidí vnímat chování jako odraz vnitřních charakteristik, protože to je jednodušší a rychlejší než analyzovat složité situace. Dále, naše omezené povědomí o vnějších faktorech přispívá k tomuto zkreslení. Když vidíme někoho jednat, nemáme plný přehled o všech okolnostech, které jeho chování ovlivňují, a proto sklouzáváme k jednodušším závěrům. Zkrátky mysli, Fundamental Attribution Error, na co si dát pozor. Je důležité být si vědom základní atribuční chyby, protože může vést k nesprávným závěrům a nespravedlivému posuzování druhých. Pokud například vedeme tým a rychle odsoudíme člena za nedostatečný výkon, aniž bychom zohlednili jeho pracovní podmínky, můžeme podkopat jeho motivaci a důvěru. Pozornost bychom měli věnovat komplexnosti situací a být otevření možnostem, že vnější faktory hrají významnou roli v chování lidí. Zkrátky mysli, Fundamental Attribution Error, jak jej můžeme využít. Znalost základní atribuční chyby můžeme využít ke zlepšení našich vztahů a komunikačních dovedností. Například, když někdo jedná způsobem, který nás rozčiluje, můžeme si vzpomenout na fundamentální atribuční chybu a zvážit, jaké vnější faktory mohly ovlivnit jeho chování. Tento přístup nám umožňuje být empatičtější a méně rychle odsuzovat druhé. V pracovním prostředí můžeme tímto způsobem budovat silnější a spravedlivější vztahy se svými kolegy i podřízenými.